V minulých videích se docela často objevoval pojem výrok. Takže bychom si mohli zkusit trochu přesněji říci, co ten výrok je a co už výrok není. Výrokem rozumíme nějaké tvrzení, u něhož má smysl mluvit o tom, jestli je nebo není pravdivé. Čili má smysl mluvit o jeho pravdivosti. Takže výrok poznáme docela dobře tak, že si zkusíme položit, když máme třeba výrok v, tak si zkusíme položit otázku, je pravda, že, a teď položíme ten výrok. Takže když třeba máme venku prší, když máme třeba příklad venku prší, tak to výrok je, protože můžeme říci, můžeme se ptat, je pravda, že venku prší. A venku prší buď bude mít pravdivostní hodnotu pravda, buď to je pravda, nebo to není pravda. Takže tohle to určitě výrok je. Co by ale výrok nebylo, tak výrokem by nebyla otázka. Třeba prší venku, nebo je na ostrově poklad. To by už výrok nebyl. Výrokem třeba nejsou přací věty, jako třeba kéž by byl na ostrově poklad, nebo kéž by pršelo. Ani rozkazovací věty, jako najdi poklad, nebo rozprš se. No, tak my jsme uvedli docela dost příkladů, co výrok není, ale teď bychom mohli teda, co výrokem je. Takže třeba, kromě venku prší, by to mohlo být, na ostrově je poklad. Na ostrově je poklad. Takže většinou výrokem bývá, výrokem může být prostě oznamovací věta a nemělo by to být, mělo by to něco, co dává smysl, ale nemusíme nutně umět rozhodnout, jestli to pravda je nebo není. Třeba tady v této větě je možné, že nevíme, tedy jestli ten poklad tam je nebo ne, ale přesto to výrok je. Dalším výrokem mohl být třeba Alex je padouch. Existují také výroky, které jsou prostě vždycky pravdivé, jako třeba strany čtverce jsou stejně dlouhé. Strany čtverce jsou stejně dlouhé. To je výrok, který je vždycky pravdivý. No a můžou být klidně i výroky, které jsou vždycky nepravdivé, třeba Washington je hlavní město České republiky. Je hlavní město České republiky. Tento výrok je vždycky nepravdivý, ale pořád ale i tak je to výrok. Stejně by třeba byl výrok, české školství je úplně v pořádku a funguje tak, jak má. Taky výrok, který je pořád nepravdivý. No. Takže pomocí téhle otázky můžeme snadno ověřit právě, že to výroky jsou třeba. Je pravda, že Washington je hlavní město České republiky? Jo, ta otázka dává smysl, tak to je takové ověření, že to opravdu je výrok. Ale důležité je se vždycky zamyslet hlavně nad tím, jestli můžeme rozhodnout, je to pravda, nebo jestli má smysl mluvit o tom, jestli to je pravdivé nebo není pravdivé. Třeba Washington je hlavní město České republiky, můžeme říct, že je to nepravda. A teďka ještě další důležitá věc. Z pojem, který se bude objevovat velmi často v příkladech a výrokové logice obecně, je negace. Negace výroku. Negace výroku. A negace výroku je výrok, který má přesně opačnou pravdivostní hodnotu vždycky. To znamená, když máme nějaký výrok V a jeho negace se značí pomocí takového, kdyby pravého úhlu pomocí obráceného LK, negace V. Takže pokud je výrok V pravdivý, tak ta negace bude nepravdivá. Negace bude nepravdivá. No a opačně, když bude výrok V nepravdivý, když bude výrok V nepravdivý, tak není těžké uhádnout, že tedy negace bude naopak pravdivá. Takže třeba pokud jsme měli výrok venku prší, tak negace by bylo venku neprší. No a tu tabulku bychom také mohli zobrazit pomocí jedniček a nul, tak jak jsme se to učili v minulém videu, vidíme, že to mnohem kratší. Takže když máme pravdu, tak negací bude nepravda. A když máme nepravdu, tak negací bude pravda. No, můžeme také to zakreslit pomocí takových diagramů.
Takže když se zakreslíme pomocí obdélníku všechny možné situace, třeba bychom měli nějaké číslo, třeba x je liché číslo. Výrok x je liché číslo. Tak, ten výrok x by byl pravdivý ve všech případech, kdy tedy x by byla jednička, trojka, pětka, sedmička, mám všechna lichá čísla. No a všechna ostatní, celá čísla, která jsou sudá, tak tam ten výrok neplatí. Čili v tom žlutém kroužku výrok platí, to byl výrok V, tedy třeba výrok V. A negace V byly všechny tady ty ostatní, všechny ty ostatní situace, které můžou nastat. Mimo tady ten kroužek výroku V. Což by byly čísla jako 2, 4, 6 a tak dále, takže bychom mohli říci, že negací výroku V je x je sudé číslo. X je sudé číslo. No a určitě jste si všimli, že pokud je, že ten vztah platí obráceně, to znamená, že negací výroku x je sudé číslo, by zase bylo x je liché číslo. Takže negace je vztah oboustranný. Můžeme říct třeba, pokud je A je negací výroku B, tak platí taky to, že B je negací výroku A. A když to aplikujeme na tady ten náš předchozí případ, tak my jsme měli, že negace V, ta je negací výroku V, to je jasné, tak zároveň musí tedy platit to, že negace tady toho našeho utvořeného, to znamená negace negace V, je rovna tomu původnímu výroku, což je V. Takže pokud dvakrát znegujeme nějaký výrok, dostaneme ten původní. Třeba jo, není pravda, že venku prší. Je to stejné, jako kdybychom řekli rovnou, že venku prší. Když tvoříme negaci, tak obecně to tedy můžeme říci právě tak, jak jsem použil teďka, že to můžeme uvození pomocí není pravda, že. Není pravda, že. A teď použijeme ten původní výrok. No ale často to udělat nějak lépe, aby to neznělo. Třeba tady, když jsme řekli x je liché číslo, tak negace může být samozřejmě není pravda, že x je liché číslo, a daleko líp zní x je sudé číslo. Nebo když máme výrok venku prší, tak můžeme použít negaci není pravda, že venku prší, anebo také jednodušeji venku neprší. Musíme si při negaci si dávat pozor, abychom vždycky zahrnuli všechny možnosti. Takže pokud máme třeba výrok v x je větší než 3, tak když bychom měli pak negaci, tak to není jenom x je menší než 3. Tam bychom zapomněli přesně na tu trojku. Co kdyby potom x bylo rovno 3? Takže tady musí být x je menší nebo rovno 3. Protože když bylo x 3, tak ten původní výrok byl nepravdivý. Ten původní výrok byl pravdivý jenom pro x větší než 3, takže původní výrok byl nepravdivý. Pak tedy negace musí tím pádem být musí být pravdivá, musí mít opačnou pravdivostní hodnotu. Takže musíme tam zahrnout i trojku. X je menší nebo rovno 3.